Pojď se mnou, milá, pojď se mnou, milá, přes tu dolinu, uslyšíš o mě, smutnou novinu, na té dolině, loučka zelená, nechoď tam, Janko, zabijí tě tam, když mě zabijí, bude památka, zůstane po mně, kostí hromádka, je. Život v diktatuře je obzvlášť těžký pro rodiče. Většina z nich chránila své děti tím, že je držela v nevědomosti a pasivitě. Rodiče Jaromíra Kubiase byli jiní. Ale kdyby dostal syn cestovní pas jako oni, vypadal by jeho útěk jinak. Takhle musel sám přes Dunaj. A Dunaj je mohutná řeka a po povodních v srpnu 1963 byla nebezpečnější než obvykle. 29. až 30. května 1963 jedná rozšířené plenární zasedání UVKSČ o špatné situaci v národním hospodářství. Ukázalo se, že ekonomika se potýká s nečekanými obtížemi. 22. srpna 1963 informuje Rudé právo o revizi nezákonných procesů z konce 40. a z 50. let. Jedná se o nezvyklou kritiku do vlastních řad. V prosinci 1963 provedl lékař Jan Navrátil, přednosta brněnské 2. chirurgické kliniky, první operaci srdeční chlopně v Československu. Nahradili takzvanou chlopenní protézou. Hlídat velkou řeku je obtížnější než hlídat pevnou zem. Proto Jaromír Kubiase nebyl jediný, komu se zdálo snadnější utíkat přes Dunaj než přes kopečky. Ale Dunaj se choval k uprchlíkům jako ve staré baladě. Někoho zradil, někoho zachránil, někoho zahubil. Všem, kteří chtěli uprchnout přes Dunaj, byť do Maďarska, stály od roku 1954 v cestě dvě překážky. 25. komárenská flotila pohraniční stráže, která měla za úkol doprovázet ve slovenských vodách Dunaje lodě ze západu a samozřejmě také zabránit všem takzvaným narušitelům překročit řeku, a hlídky pohraničníků, které hlídali břeh samotný. Jediné, co chybělo, byly ženijní zátarasy. Keďže aj táto hranica bola kontrolovaná hlavne motorovými člnmi a hliadkami pohraničnej stráže, hrozilo bezprostredné riziko, že utečencov nájdu. A samozrejme, ďalšie veľké riziko bolo, že Dunaj je veľtok a preplávať v tom úseku takú širokú rieku zaberie možno aj 40 minút, podľa výpovedí niektorých utečencov, ktorí to skúšali v neskoršom období. Čiže neskúsený plavec riskoval aj to, že sa utopí. Jaromíru Kubiasovi bylo 21 let, když se rozhodl přeplovat Dunaj. Zkušenosti z komunistického Československa měl takové, že se rozhodl riskovat. Problémy měl již od malička a nic dobrého by ho asi nečekalo ani v budoucnu. Vždycky jsem byl rebel. Proti velkým autoritám jsem se vždy bouřil a tak jsem to neměl bezbolestný ani ve škole, ani v práci, ani nikde jinde. Myslím, že velice brzo pochopil, že lidé dostávají náhubky. Odmítal se nechat zlomit, odmítal se zařadit takzvaně. Často měnil školy. Chodil ze školy do školy, ale jeho pověst šla vždycky před ním a myslím, že takového bratra mít rozhodně nebyl žádný med. Od někdy dětských let, pravděpodobně od 7, od 10, jsem věděl, že v Československu žít nebudu. Já jsem měl rád zvířata, exotický zvířata pro mě představovaly exotické dálky. Měl jsem vidiny dalekých přístavů, těžkého vína, lehkých žen, když jsem se dostal do doby puberty. A nikdy jsem nepovažoval, že budu v Československu bydlet do smrti. Vždycky jsem věděl, že dřív nebo později se cestička najde.
Jako 16-letý mladík, napůl ze zvědavosti, napůl z touhy po dobrodružství, chtěl prozkoumat železnou oponu. Pohraničníci ho zatkli na Šumavě. Jaromír Kubias se tehdy bránil tím, že zabloudil při chytání hadů. Naštěstí byl příliš mladý, takže trestu unikl, ale už ne pozornosti režimu. V budoucnu nesměl vycestovat ani do socialistických států. Pase mě nikdo se neodvážil vydat, protože jsem byl všude zapsaný jako člověk, který by nereprezentoval náš systém správně a který by měl nebezpečí, že by se nevrátil. Dostal se sice na vysokou zemědělskou školu v Nitře, ale musel odejít. Prý, aby si manuální prací vylepšil svůj kádrový profil. A tak začal pracovat v zoologické zahradě. V tom roce 63 poprvé začali pouštět lidi na Kubu. My jsme úplně všecko prodali a moje manželka letěla na Kubu a v Gendru v Kanadě vystoupila, požádala o azyl. Manželku pustili, protože nechala jako rukojmí v Československu dítě a manžela. No a to už jsem nemohl vůbec nikam. Ale emigrovat chtěl za každou cenu. Analyzoval všechny možné trasy útěku. Od Baltu přes železnou oponu do západního Německa až po Jugoslávii. No jak se dostat do Jugoslávie? No tak přes Maďarsko, nejdřív jsem chtěl přeplavat do Maďarska, pak jsem si myslel, že zase použiju Dunaje a z Maďarska budu plavat po proudu do Jugoslávie. Jenomže moje máma starostlivá se bála, že se jí synáček utopí a tak rodiče nějak to vymysleli, že mě pomůžou do Jugoslávie z Maďarska. Teprv po letech mě došlo jejich hrdinost. My jsme přišli z vojny, jestli jsme se viděli dvakrát, třikrát na nějakým srazu povojenským a teprv, když za mnou přišel do práce, já jsem dělal na národní třídě tenkrát, tak mi nabídnul, jestli bych s ním nechtěl odejít. Ale protože jsem věděl, že Dana, jeho manželka, už byla venku, tak jsem věděl, že ho sledují na každém kroku, tak jsem absolutně nevěřil tomu, že by se mu to mohlo povést. Já jsem se ptal, jak, když přece tě hlídají, jak bys to chtěl udělat. Mám to promyšlený, nevěřil jsem tomu prostě. Řekl jsem, Jardo, nezlob se, ne. V den útěku přivezli Jaromíra Kubiase rodiče na odlehlý břeh Dunaje. Dál pokračoval sám. Všude byla spousta bahna a komárů. Bylo po povodni. Já jsem se nebál plavání. Já jsem viděl víry občas. Viděl jsem prostě, že je to silný proud, ale znal jsem fyziku. Viděl jsem, že prostě plavat šikmo přes jakoukoliv množství vody je jednoduchý. Můj problém byly lodě. Tam je veliký provoz na tom Dunaji a lodě pořád svítily. Jenomže každý světlo, já jsem se bál a věděl jsem, že je to světlo, který hledá mě. Jaromír Kubias se štěstím přeplaval na druhý břeh. Myslel si, že za chvíli narazí na silnici a na té již budou čekat jeho rodiče s autem. Když jsem ten Dunaj přeplaval, tak jsem prolez Roštím a Maliním a tam je Dunaj druhý, který už netek, to byla voda stojatá a strašně dlouho bylo bahno, v kterým jsem se propadal, tak jsem akorát v tom trošku les, jako lezec ta ryba, že? Cesta přes slepé rameno Dunaje zabrala Jaromíru Kubiasovi zbytky posledních sil. Zcela vyčerpaný hledal silnici na maďarské straně. Podle mapy tam měla být. Na druhé straně byly pole, tak jsem jednou řádkou se tak plazil po čtyřech a občas chýbal, záleží na tom, kolik světla bylo z aut. V dálce byla silnice a i když mě nikdo nemohl vidět, tak já jsem se bál samozřejmě, mě někdo neviděl. Na druhé straně řeky se všichni našli. Rodiče jeli přes přechod v Komárně a podle ujetých kilometrů odhadli místo, kde mají čekat. Vyšlo to.
My jsme se s bratrem vlastně před jeho odchodem do emigrace nikdy nerozloučili. Myslím, že to bylo trošku i v plánu mého otce a ukázalo se to velice prozíravé, protože okamžitě, jak se nedostavil do zaměstnání, tak u nás zazvonil telefon. Já jsem byla ovšem natolik přesvědčená, že si jen prodloužil dovolenou, že jsem takhle i vypovídala a bylo to pravděpodobně velice přesvědčivé. Rodiče s Jaromírem Kubiasem dojeli k Balatonu. Zde Jaromír vystoupil a tatínek s maminkou se jeli podívat na jugoslávsko-maďarské hranice. Ty byly totiž druhým ze tří klíčových bodů odvážného útěku. Táta přijel naspátek, říká, že to se mu nezdá nějak extra složitý, že se podívají do kufru a auta jedou dál. No tak do kufru nemůžu, tak jsem odšrouboval přední sedačky, aby tam bylo víc místa. Do nich jsem se proplet, takže oni na mě na půlku seděli, na půlku já jsem byl pod nima. A vzadu máma obrátila kufr, z kterého vypadly nějaký hadry, aby zakryla prostě část těla, kterou už jsem nemohl skovat. Na maďarsko-jugoslávské hranici vše proběhlo hladce. Příslušník zkontroloval rodičům doklady a povolil jim cestu dál, ale potom je znovu zastavil. Samozřejmě v takových situacích se člověk chce kejchat a hekat a dejchat, tak zase strašně jsem se bál. A když nás konečně Maďaři pustili, tak máma akorát zvěkla, že ještě přijdou Jugoslávci, že to není celá ta hranice. A to taky bylo pár set metrů. Ono to možná nebylo dlouho, ale když na člověku někdo sedí, tak se to zdá nekonečně. A pak jsme zase jeli ještě kus od hranice, než jsme zajeli do lesa, kde jsme přespali noc. U moře se rodiče Jaromíra Kubiase ubytovali v kempu ve Slovinsku, aby byli co nejblíže italské hranici. On sám potom opět přespal pod čirým nebem v lese. Druhý den se vydal na cestu se dvěma kufry a batohem. Jeho cílem byl italský Terst a v jeden okamžik už myslel, že zabloudil. Tak jsem dlouho v noci šel podle silnice, šikmo k silnici, kde jsem viděl auta jezdit a v jednom místě jsem viděl osvětlenou reklamu Coca-Coly. A tak jsem si říkal, no to jsem nikde v Jugoslávii nebo v socialistické zemi neviděl, musí to být už Itálie. Útěk Jaromíra Kubiase se podařil. Riskoval přitom život a rodiče mu v tom nebránili. Naopak. Šli do toho s ním, z rodičovské lásky, to, aby ten risk zmenšili. Tvrdé a obdivuhodné, zase jako ze staré balady. Rodiče dali synovi život a pomohli mu také hájit jeho smysl. Velká jesem, šplouchá na ní voda.